Snímek Krakonoš a lišníci je dodnes považován za jeden z nejlepších dětských filmů, který u nás kdy vznikl. Může se pochlubit nejen dobrodružnou zápletkou, skvělým obsazením, ale i vyspělým dějem. Ten se malým divákům nepodbízí a o to víc pracuje s jejich fantazií. Film se odehrává na sklonku 19. století na úpatí monumentálních Krkonoš. A právě ty hrají v snímku významnou úlohu. Jsou totiž součástí každodenního života všech místních obyvatel a jejich životy se často musí podřídit divoké a doposud neskrocené přírodě. Film vypráví příběh dvou bratrů, Matěje a Janka, kteří během svých výprav do zasněžené přírody narazí na pašeráka. Ten nejen, že jezdí na rychlých prknech, ale ještě k tomu vypadá jako krakonoš. A protože je sdílný ke každému obchodu, smění s chlapci krajku jejich maminky za lyže, které jsou v té oblasti žhavou novinkou. Velkým kladem filmu je vedle dětského pohledu na svět hlavně dopodrobna promyšlené zobrazení tehdejšího života obyčejných lidí. Diváci tak mají šanci vidět, jak se pracovalo v tehdejších sklárnách a že k přespání v chalupě u cizích lidí kolikrát stačilo jen dobré slovo a poutavě vyprávěná pohádka. Tvůrci navíc do příběhu zasadili skutečné postavy, i když jim pro potřeby filmu změnili jména. Například hrabě Weinach měl svůj předobraz v reálném knížeti Harachovi, který byl majitelem tehdejšího jilemnického panství. Ten se proslavil hlavně svou pečlivou starostí o Krkonoše, kde pravidelně nechával sázet nové stromky, budoval trasy pro návštěvníky a celkově zmodernizoval tamní lesnictví. Zároveň byl oddaným českým vlastencem, který byl na svůj původ velmi hrdý. Byl to právě on, kdo v roce 1892 vyrazil na slavnou světovou výstavu do Osla, kde ho nejvíce zaujaly lyže. Ale protože byl chytrý, objednal si pouze jeden pár, který představil svým podřízeným. Ti pak začali lyže vyrábět, hlavně pro lesníky, kterým měla tahle prkna značně ulehčit pohyb po zasněžených vrcholcích hor. Ty byly ve výrobě lyží natolik dobří, že již v roce 1895 vznikl první český lyžařský spolek a založen byl právě v Jelemnici. Autorkou scénáře byla zkušená spisovatelka, režisérka a dramaturgyně Jana Knitlová. Ta se narodila 19. října roku 1942 v Praze. Po absolvování gymnázia vystudovala Divadelní akademii múzických umění, kde se zaměřila na režii a dramaturgii. Po škole působila nějaký čas v divadle Semafor a později získala angažma jako dramaturgině v divadle Jiřího Wolkra. Její tvůrčí rozsah byl neuvěřitelně široký. Psala nejen pro divadla, ale i pro rozhlasové stanice a film. V roce 1974 pak nastoupila do filmových ateliérů Barrandov, kde se stala členkou týmu Oty Hoffmana, který měl na starosti snímky pro děti a mládež. A právě v tomhle období vznikl i její scénář ke Krakonošovi a lyžníkům. Na režisérskou stoličku se usadila legendární Věra Plívová-Šimková, která dětskému filmu zasvětila celou svoji kariéru. Narodila se 29. května roku 1934 v Lomnici nad Popelkou. Její tatínek velmi záhy zemřel a o ní a její starší sestru se tak musela postarat maminka. Ta byla ochotnickou herečkou, která obě dvě dcery vždy vedla k umění. A v roce 1952 nastoupila na pražskou FAMU, kde se věnovala filmové režii pod dohledem profesora Bořivoje Zemana. Již během studií tíhla k dětskému filmu, který byl blízký. Po ukončení školy nastoupila do barandovských ateliérů, kde sbírala zkušenosti jako asistentka režie.
Spolupracovala na takových snímcích, jakými byla například legendární Touha Vojtěcha Jasného anebo Král Šumavy Karla Kachyni. Zlom ale přišel až v roce 1960, kdy si jí jako asistentku pro svůj celovečerní debut vybral Václav Vorlíček. Ten se jmenoval Případ Lupínek a vyprávěla příběh několika dětí, které chystaly loutkové představení. Jenže z nenadání se jejich loutky ztratily a oni se pustili do jejich hledání. Věra během natáčení naprosto propadla kouzlu dětskému filmu a rozhodla se, že se mu bude naplno věnovat. Jejím prvním snímkem se stala rodinná komedie podle scénáře Oty Hoffmana Káťa a krokodýl. Ta slavila úspěchy nejen u nás, ale i ve světě a Šimkové Plívové tak otevřela dveře k mnoha dalším snímkům. Její silnou stránkou byla vždy schopnost dokázat se vcítit do dětských hrdinů a zprostředkovat divákům svět takový, jak ho oni vidí. Její postavy nebyly nikdy jen pitvořící se o mladina, jako v mnoha jiných českých filmech pro mládež. Naopak, vždy byly komplexně promyšlené a pevně zasazené do vyprávěného příběhu. Když se režisérky novináři ptali, jaký má trik na práci s dětmi, se kterými žádný filmař nechce pracovat, vždy se smála. Byla totiž holkou vyrůstající na vesnici. A tenhle fortel v ní zůstal. Přijďte, dobře se vám odmění. Zasloužíte něco do kapsy. Máma dělá taky takový krajky. Ale hezčí. Ale no cukr to nikdy nevyjde. Říkal jsi hezčí. Máma je od Orlice, z Vamberka. Tam krajky taky umějí. Tak přines ukázat. Když budou pěkný, pěkně zaplatím. Nate, berte si. Děkujem. Podívej. Co pak byste si ode mě přáli? Za pomoc. My by nejradši ty dřeva, co letí jako vítr. Že jo? Protože pak už bysme nikdy nezmeškali koledu. No. Jo tak. Tak co? Jsou to oni? Jsou to oni! Jsou naše! Můžeme si jim smít! Hurá! Sláva! Děkujem! No, teď už jdu. Pan praktikant, jen pojďte dál. To dřevo nechte v síni a honem do tepla. Ale kde pak, dříví půjde sebou, kvůli němu jsem tady. Co pak je to? Sky. Dnes ji rozdělovali na lesní správě. Hrabě je objednal až z Norska. Chodí tam na nich lesníci zakládat zvěře do krmelců i v největších sněhách. Tak až z Norska. Pan hrabě dělá dobře, proč pořád zaostávat za cizinou, no? Jenže na tom nikdo neumí.
Vlastně ani nechce. Pan nadlesník to zkusil na dvorku a teď se nemůže posadit. A vy? Já si je vzal a říkal si, že by se to zkusilo s vámi. No, příteli, to jste udělal dobře. A víte co? Ještě to. Zkusíme to hned. Zastavte! Zastavte mě! Asi to nechce takovou rychlost! Pane učiteli, jste! Jo, a to se musí celá jinak. Jo, jo. Netlačte se na mě! Vy se na mě netlačte! Nechytejte se mě! Úžasné! Ještě, že máme usláno. Krakonošova postel. Ode dneška se to tady bude jmenovat na Krakonošově posteli. Tak. Tohle je památná chvíle, příteli. Ale vynález je to čerchvanský. No. Janku, pozri se! Janku, kde jsi? Janku! Co tam děláš? Tak se lej! Pomoz mi! To byla jízda, co? Nesu ti krajku, jak jsem slíbil. Krakonoši! Potřebujeme ještě jedny dřeva. Prosím tě. Menší pro Matěje. Je! Děkujeme! To jste si nemohli oprášit vy. Strkej si na sebe. Já vám pomůžu, pane učiteli. Jendo, Matěji, to se ani trochu nestydíte? V poledne se chodí do školy? Ale jako hastrmani. Lítáte si po klouzačkách jako drobota. To ne, my jsme museli jít... Pro bábu, bratro a věta, přišlo to na ní dřív. A co máte, strejčkové, kluka nebo holku? Kluka! Tak se dohodněte. No tak, jak je to tedy? Holka je to, holka! Však máma říkala, že i pán Horsi na louku občas zasadí pěknou kytku. Lumpiku, no pojď. Pane učiteli, říkal jste, že Krakonoš odměňuje ty hodný, ale bylo by možný, aby je neodměnil. No, když nejsou hodní. Jsou. Když nesplní přání hodným, tak to třeba nemusí být Krakonoš. Co když to je ten lítací vlach a když to tam kabát lítá na fušnách? Proč vlach? Já lítám. Děti, já bych úplně zapomněl. Pojďte sem honem, pojďte. Chcete vidět, jak já lítám? Ne! Tak přijďte odpoledne, anebo radši ne, počkejte. Přijďte až pozítří.
Postavíte se na louku nad kapličkou a budete se dívat na hřebeny pod Jordánkem. Tak nezapomenete. Ale oči z nich nespustíte, tak přijdete, jo? Dneska ještě ne, ale pozejtří poletím. Vraťte domů, kdože to jede? Co, mobil mazat? Tady to není pravda tohle. Ještě rundu. Oh, ne. Ostatně právě snímek Krakonoš a lišníci je nejlepším důkazem toho, jak bezproblémově a přitom kreativně dokázala s dětskými herci pracovat. Natáčení filmu neprobíhalo zrovna ideálních podmínkách. Za ně ale mohl převážně sníh, který filmaři potřebovali. Štáb se většinou dní brodil po pás ve sněhu a technici s těžkou kamerovou technikou na zádech se proklínali za to, že na nabídku natáčet tenhle film vůbec kývli. Někteří z tvůrců byli permanentně nemocní, neboť na chatě, kde byli ubytováni, nebyl dostatek topení, takže si ráno oblékli ještě mokré oblečení a vyráželi v něm znovu na zamrzlý plac. Představitel Matěje, herec Jan Kreidl, na natáčení později zavzpomínal takhle. Během natáčení nás nutili jíst místní pochoutku, krkonošské kyselo. A to pro nás jako děti nebylo nic moc lákavého. Také si pamatuji na tu strašlivou zimu, jak jsme byli pořád promoklí, takže se vždycky udělal kotel čaje. No, dospěláci do něj lili rum, aby víc zahřál. Většina herců navíc měla problémy se samotným lyžováním na historických lyžích. A aby jim to tvůrci alespoň trochu usnadnili, tak zajeli do města, kde skoupili veškeré tapety připomínající dřevo. Těmi pak mezi natáčením polepovali moderní lyže. No to ale nepomohlo Ondřeji Havelkovi, který zkrátka lyžovat neuměl a dělalo mu problémy se vůbec na nich udržet. Nakonec vše vyřešili dabléři, kteří ho ve všech scénách, kde musel jezdit na lyžích, nahradili. Nebyla to ale žádná ostuda. Představitel pašeráka Krakonoše Karel Heřmánek si totiž před natáčením zaplatil intenzivní kurz lyžování, aby svoji roli co nejlépe zvládl. A přesto v některých scénách na lyžích nestojí on, ale vytrénovaný a hlavně profesionální lyžař. Asistent Věry Plívové-Šimkové byl v té době čerstvý absolvent pražské FAMU, Zdeněk Troška. Toho natáčení ve sněhu natolik traumatizovalo, že se zařekl, že veškeré své snímky bude natáčet zásadně v létě. A tohle předsevzetí opravdu vždy po celou svoji aktivní kariéru filmového režiséra dodržel. Když za ním přišli producenti s tím, zda by nechtěl natočit pohádku Anděl Páně, údajně scénář jen otevřel a hned na něj na první stránce vyskočil popis zasněžené krajiny. No a tak text opět rychle zavřel a nabídku odmítl. Pohádky se pak ujal režisér Jiří Strach a stala se jedním z jeho nejúspěšnějších filmů. Věčné závěje nekonečného a ledového sněhu ale nebyly jedinou špatnou vzpomínkou, kterou si Troška z natáčení odnesl. Bylo 18. února a většina filmu byla již natočená. Zbývalo jen dotočit pár dní a snímek byl hotový. Ten den se štáb chystal natočit sjezd z kopce herce Václava Lohnického. Zatímco kameraman pod svahem připravoval záběr, hodil si Lohnický lyže na ramena a vydal se na vrcholek kopce. Jen pár kroků za ním šel Zdeněk, který pořizoval a vyřizoval přes vysílačku ještě několik posledních pokynů. Herec udělal několik kroků a poté se sesunul bezvládně k zemi. Režisér na tuhle chvíli zavzpomínal následovně. Vydal jsem se s ním do stráně a on si nesl lyže a já se snažil zprovoznit nefunkční vysílačku. Ještě jsem mu říkal, ať na mě počká, že mu je vezmu. Těkal jsem očima mezi vysílačkou a místem, odkud jsem měl pořídit záběr. A najednou vidím,
že si pan Lohnický lehl do sněhu. Říkal jsem mu, že to není vhodné místo pro odpočinek, ale hned jsem poznal, že něco není v pořádku. Přibehl jsem k němu a viděl, jak se mu protočila bělma. Štáb okamžitě přivolal záchranáře, který herce pečlivě prohlédl a konstatoval, že zemřel. Osudovým se mu stal jeho třetí infarkt. Ten byl podle lékaře natolik silný, že by mu nepomohlo, ani kdyby zdravotník stál vedle něho přímo na kopci. Tenhle zážitek si sebou Zdeněk dlouho nesl. S Lohnickým na place navíc strávil mnoho času a dokonce se prý domlouvali na tom, že by ho režisér rád obsadil do některého ze svých prvních filmů. Byla to veliká rána nejen pro Trošku, ale i pro celý štáb. Ten se téměř okamžitě rozdělil na dvě skupiny. Jedna navrhovala, aby se natáčení Zpěty okamžitě ukončilo a druhá zase trvala na tom, že by se měl už téměř hotový film dokončit. Nakonec natáčení probíhalo dál, neboť samotný snímek byl neuvěřitelně drahý a nebylo možné ho jen tak nechat nedodělaný. Celkově strávil štáb na zasněžených horách celé 3 měsíce. Krakonoš a Lyžníci měl premiéru 23. ledna 1983 a dodnes patří k vrcholu toho, co Věra Plívová-Šimková za svoji kariéru natočila. Dětským filmům se sice věnovala i nadále, ale žádný z nich již nedosáhl takového úspěchu jako tenhle poetický příběh o dětech a jednom vychytralém pašerákovi. Její Mrkáček Číko, Nefňukej Veverko anebo Houpačka přesto patří k tomu lepšímu, co nám československý dětský film může nabídnout. Jejím posledním snímkem se stalo drama Kruh z roku 2001. To vyprávělo příběh mladé talentované gymnastky, která díky úrazu skončila na invalidním vozíku a musela se vyrovnat s novou realitou svých všedních dní. Po jeho premiéře se Plívová-Šimková stáhla do ústraní a užívá si zaslouženého důchodu. Ten tráví se svojí rodinou v Chuchelně u Semil, kde jako malá talentovaná holčička vyrůstala. A protože je 6násobnou babičkou, tak má zajisté o práci vystaráno. Zajímavostí je, že dalším scénářem autorky Krakonoše a Lyžníků Jany Knitlové se stala komedie Bota jménem Melichar. Tenhle scénář byl dlouhou dobu noční můrou všech barandovských dramaturgů. Ti nejdříve nutili scénaristku, aby z něj odebrala lehkou satiru a více se přiblížila bezstarostné dětské komedii. V okamžiku, kdy souhlasila, zase film nechtěl nikdo režírovat. A práci s hromadou neukázněných dětských herců údajně odmítlo hned 5 režisérů s tím, že raději budou sedět doma, než pracovat s dětmi. Text nakonec skončil v rukou právě Zdeňka Trošky, který se zpočátku zdráhal, ale nakonec souhlasil s tím, že ho natočí. Bota jménem Melichar se tak v roce 1983 stala jeho režijním debutem. A nutno dodat, že velmi úspěšným. Snímek získával na zahraničních festivalech jednu cenu za druhou a nakonec si jich na svoje konto připsal rovnou 19. Krakonoš a Lyžníci jsou typickým dětským snímkem, který v mnoha ohledech oslovil i dospělé publikum. Což vedlo k tomu, že si ho oblíbila nejedna generace diváků. Navíc svým zasazením do konce 19. století a propracovaným světem se stal příjemným útěkem z reality. Velkou část práce na filmu odvedl i hudebník Petr Habka. Jehož motivy dokonale vykreslují tehdejší dobu a budou vám ještě dlouho po skončení filmu znít v uších. No zkrátka, Krakonoš a Lyžníci je filmem, který i po více jak 40 letech od svého uvedení v kinech stále stojí za shlédnutí. O to více, že si ho vedle svých dětí užijete i vy sami.